Nazdar lidi, zdravím vás u dalšího videoblogu a bohužel nám teda nastala změna. Dneska točím z masérny a jelikož dneska nemám bohužel k ruce nikoho, kdo by mi točil, tak předváděčka aplikací na iPhone bude až někdy během příštího týdne. Nemám to srdce ještě potom dneska večer máti uhánět, aby mi točila videa, když se vrátí po celodenním uklízením někde ve firmách, tak to asi by nebylo OK. Takže já jsem se rozhodl, že místo toho udělám dneska takový jakýsi povídací video o tom zase o cestování, ale poněkud z jiného pohledu. Dneska bych to chtěl pojmout, takže povím pár historek a pár takových různých příkladů, jaký může nevědomý člověk potkat na cestách lidi. Protože jsem se v poslední době setkal se spoustou zajímavých situací a některé z těch situací jsou smutné, některé jsou spíš směšné a některé jsou takové, že byste si z toho mohli vzít příklad i vy, abyste věděli, jak se chovat nebo nechovat k nevidomému člověkovi na ulici, když nějakýho potkáte. Takže situace první. Včera jsem letěl podchodem, utíkal jsem na jedničku v Brně a v tom podchodě je lidí spousta, že jo, že tam, vy co jste z Brna, tak to znáte. A najednou z ničeho nic na mě vyloženě vybafl příslušník městské policie. Chytil mě zezadu za loket a zarval mi do ucha: pane, tady je policie, nepotřebujete pomoct? No, efekt to mělo spíš obrácený. Já než teda jsem se zmohl na odpověď, tak ve mně děsně hrklo: Ježišmarja, co to je, kdo to je, někdo mě chce okrást. V další sekundě mi teda došlo, že je to policajt, takže ten mě asi neokrade. Ale teda takhle ne, jo. Kdybyste potom teda chtěli vy, jako kdybyste někoho potkali a chtěli jste někomu pomoct, nevidomýmu, rozhodně k němu nechoďte zezadu, nevražte mu do lokte a neřvěte na něho, jestli chce pomoct, jo. Nejlepší je k tomu člověkovi přijít a on má v klidu, prostě říct: hele, čau, nebo dobrý den, tady je ten a ten, já jsem vás zahlídl, že se tady motáte, nebo že je tady hodně lidí, potřebujete pomoct. A ten nevidomý, pokud je slušný, tak vám buď poděkuje a řekne, že ne, nebo vám řekne, že jo. A v tom případě se ho normálně zeptejte, kam chce dojít, on by to měl vědět. A potom teda další věc, co lidi hodně dělají, a to se teda nedělá, netlačit nevidomýho před sebou. Jo? Vlastně spousta lidí má vlastně tendenci, a dokonce i na přechodu, a to špatně, prostě jít k vám ze zadu a tlačit vás před sebou, že teda vám pomůže. Ne, to je nejhorší, co se může stát, jo, člověk prostě může potom do někoho nebo do něčeho vpálit. Ten nevědomý, který mu teda potom pomáháte, už by sám měl vědět, že se vás má chytnout za loket, stoupnout si tak jako pár centimetrů za vás a jít, jo. Když se nevědomý člověk drží vidícího za ten loket, tak už potom aj pozná, že se jde po schodech, že se jde nahoru, že se jde dolů, jo. Takže rozhodně netlačit, rozhodně nepřijít zezadu a nevyjet na někoho, jo. Chcete pomoct, jo, má to efekt právě obrácený. No, s tím souvisí zrovna i příhoda, která se mi stala nedávno. Šel jsem zase po nádraží brněnským, já jsem tam hodně často, protože cestuju prostě hodně šalinama. A paní asi, podle hlasu, tak 40 až 50 let, zase ke mně přišla zezadu. A ne, že by jako pomoct. Ona vyloženě: pane stůjte, tam nesmíte, tam je díra. Já se lekl, málem jsem do té díry spad. Díra, to nebyla díra, tam byly schody do podchodu, kterýma já jsem zrovna potřeboval jít, jo. Takže takhle taky ne. A říkám jenom: paní, já, tady jsou schody, já potřebuju na ty schody jít, je to v pořádku. Pane, tam byste spadl, tam nemůžete, ne, prosím vás, tam nechoďte, jo. Trvalo mi asi minutu, než jste mi to vymluvil, jo. Takže takhle taky ne, jo. Třetí příklad, jo, a to teda asi většina z vás jako ví, že to tak jako nefunguje, ale stalo se mi na úřadu práce, kde teda člověk by čekal, že ty úřednice budou trošku vyškolený,
Tak jsem tu jednu paní, vyřizoval jsem si kartičku do auta. A když jsem měl kartičku vyřízenou, tak říkám paní úřednici, zase podle věku bych ji typoval tak do 40, jo, taková mladá, inteligentní, říkám paní, potřeboval bych vyvést z budovy. Tak ona vede mě prostě výtahem, jo, jedem z té budovy, ty vám se zastaví a povídá, pane, já se vám musím k něčemu přiznat. Tady jsou schody dolů a já neumím s tou plošinou pro vozíčka, zvládnete to se mnou nějak. Takže co z toho plyne, nevidomí nepotřebují plošinu pro vozíčka, ale to si vy všichni víte, jo. Jenom taková kuriozitka, jo. No a na závěr takový, ale to už teda není na poučení, to je spíš mi přišlo vtipný strašně včera. Oni lidi kolikrát, když se s nevidomým baví, tak neví, co by, jo. A je to hlavně u děcek. Děcka, tak 10-11 let, jo, co jsem si všiml, oni jsou zmatení a oni jsou zvědaví, jo. A já jsem byl včera tramvají a jel jsem na trenál na fotbal a seděla oproti mně 10letá holčina a teď ona začala, pane, vy jste slepej? Říkám, jo, jako jsou. A pane, jak můžete chodit, když jste slepej? Tak si mi to řekl, jo, že s bílou hůlkou, jo. A jakože prostě je to v pohodě úplně. A teď ona se začala vyptávat. Pane, a můžu vám říct vtip? Ale já už to asi nestihnu, já musím vystupovat, jo. V ten moment zpozorněla celá šalina, protože holčička teda jela docela nahlas. Nějaká paní ho tam okřikla, nechte toho slepýho chudáčka bejt, nech ho bejt, jo, co si to dovoluješ, on ti nic neudělal, nech ho bejt, jo. A já tu paní v pohodě, jo, jsem se bavila, jsem se chechtal, jo. No a vrcholem potom teda všeho bylo, když ta holčička vystupovala na mendláku, tak se tam držela ty tyče a teď málem spadla a va celou tramvaj na mě. Pane, slepej pane, promiňte, já jsem na vás málem spadla, já jsem těžká jako kráva, jo. V ten moment šalina vybuchla smíchem. Kluk oproti mně, asi mýho věku, to završil hláškou. Ona když vystoupila, tak on na mě. Kámo, tak tohle jsem ještě nežral. Takže jsme dělali s holčičkou zábavu celé šalině tím pádem, jo. Tady je opravdu člověk tím, jak nevidí, tak narazí na opravdu různorodí lidi, jo. A oni si chcou hodně povídat, jo. Je to takový milý většinou, no. Takže dneska to bylo takový povídací. Já doufám, že jste si z toho vzali aspoň nějaký ponaučení, že teda už budete příště vědět, jak jako na ty nevidomí, když je potkáte někde v šalině, nebo na schodech, nebo na ulici. Jenom teda potom, kdyby se vám chtělo, sdílejte tohle video co nejdál, protože já si osobně myslím, že tyhle věci, tyhle takový užitečný tipy, jo, jako jak to dělat a nedělat, by potřebovalo slyšet co nejvíc lidí a je potřeba to do těch lidí tloust znova, znova a znova. Všichni by to měli slyšet, protože oni ti lidi, když to neví, tak se bojí, mají strach, jo, nejsou si jistí, jo, neví, co, jestli neublíží a pak z toho občas dělají kraviny, jo, takže tím bych to já dneska uzavřel, mně dojde za 30 minut pán na masáž rukou, vy se mějte všichni, jak to umíte nejlíp, já to za chvilku teďka uploadnu a užijte si víkend a příští týden natočíme něco s tím iPhonem, jaký ty aplikace, jízdní řády a tak. Já jsem Pavel, čau.